A VTV, já jsem Sir Jay a vítám vás u dalšího Jplaye. U Jplaye, kde si samozřejmě hrajeme Need for Speed Most Wanted. Takže já myslím, že můžeme jít rovnou na to. To bylo samozřejmě intro, respektive znělka dnešního Jplaye. No a minule, jenom chci říct, že minule jsme si tady podali Webstra a získali jsme od něj i jeho Corvette C6, kterou shodou okolností, možná, že nevím, jestli je to shoda okolností, ale možná je to shoda okolností, kterou shodou okolností má i Seržant Cross, který teda po nás už teďko tuhle chvíli dost půjde. Takže dneska nás čeká JV. Ten má teda Vipera, Dodge Viper pochopitelně. A uvidíme, jak to dneska s ním dopadne, ale musíme ho dneska dát za každou cenu. Myslím si, že tohle už začíná být jeden z Razerových hochů. Minimálně ty další dva určitě, vím, že jsou Ronnie a Bull, jsou určitě Razerovi hoši, ale myslím, že i JV je Razerovo hoch, takže tam už to teďko už začne přituhovat. Tak, já vypínám teda kameru a spouštím Need for Speed Most Wanted, takže jdeme na to. Hi, I'm Josie Marin, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly, and wear your seatbelt. Tak, stačí kliknout, Lord, a samozřejmě pokračovat, kariéra a jet kariéru. Tak. Tak, vypadá to, že všechno běží. Teď jsme teda přesně na půlce kariéry, 50%. A, tak, mrkneme se. Mrkneme se teda na blacklist. Samozřejmě máme klasicky 7 závodů, milníků musíme udělat 5 a celková prémie je přes 4 miliony. No, tak to máme co dělat. Měli bychom udělat v podstatě skoro 1 milion. No ne, dobře, 900 tisíc. 900 tisíc, no ale
to je i tak docela dost. No, tak se nebudeme zdržovat a jdeme rovnou na to. Máme tady nějaký kamerky, takže jdeme na to. Respektive radary. Začneme to asi ještě jednou. Měli. Další radary.
Tak, další rada je za náma. Jednou to vezmeme, to je lepší. Třetí radar. Thank you.
Units have detailed and are en route. Tak to bylo masakr teda. Těch se už nezbavím, tyjo, nikdy. No, 185, to není špatný. Na to, že jsem to vůbec neplánoval. Ještě musím dělat jeden sprint a
pak už asi pojedeme časový brán. To dám ještě jednou, protože tohleto už asi nedohoním. Yeah, he's back inside. I'm on code 3.
Tak. Code 6, handle on TAC 3. This is 27, I have 4 units with me. We can start containment northeast of his last position. Dispatch, this is Charlie 24. We got a suspicious character here matching the code 6's description. Checking it out now. Yes, we got a guy here that is wanted, but he's not our code 6. Send me a transport to the cells. Tady mě nenajdou. Tak. To bychom měli. No jo no, jsem na 4 z Lamborghini, takže... Ono je to znát, no. Úroveň policie. Zbudil si hodně pozornosti. U auta, které řídíš, vždy dobře sleduj stupeň hledanosti. Pokud jsi se dostal do 5. úrovně, znamená to, že už tě mají policajti plný zuby. V této úrovni už přitahuješ pozornost špičkových policistů, těžkých SUV, agresivních vrtulníků a tvé nejhorší noční mury, Sergeant Cross se svou korvetou. Já ještě nemám, nemám úroveň 5, ale mám 4, ale ono to je taky docela dobrý. No, hele, podle mě by bylo super nechat to nomé v klidu vychladnout, takže já se nomé vezmu teďko korvetu a sjedeme si nějaký brány časový, ať nepřitahujeme tolik pozornosti, ačkoliv tou korvetou. Thank you.
jak jsou ty auta rychlí, tak se to strašně přetáčí do stran. Další časová brána. Tam stál, no. Postál. Jel. Thank you.
All units monitoring. Vehicle. Tak jsme na tom. Máme jich 6. Jo, takže ještě jedna brána. Tu máme tady hned. Časovka. Teď tě budu muset ujet, no. Area. That call is still code 6. We're in the docks.
I've got ground units clearing up and en route. A máme to. Tak, závody máme hotový. Teď ty prémie. Já si na to vezmu zase svoje Lamborghini. Teda, úkoly milníků. Kolik to po mně chtěj? $290, to já nevím. Tohle bude trošku oříšek. Ještě jednou. Musíme to mít, jinak nemáme milník. Musel bych udělat jiný. Ty prémie, 4 miliony 50 tisíc. No, tak to ještě potřebujeme takových půl, no, takových 500 tisíc, půl mega, no. Jo. No to ne, 400. Počkej, máme 3700. 350.
Tak dáme si prémii, protože tam jsou ty milníky. Dají se to víc peněz. Control division, be advised. Officers are in a high-speed pursuit for the code 6 driver. Further details provided on your screen. This call will be handled channel 1. Cancel that. We got it. There he is. We got it. Vehicle just entered a construction site. Heading up to the code 3 chase. Suspect was last reported heading southbound on Highway 201. Quadrant has been authorized. Additional units will be provided in detail to the perimeter station roughing. Jsem netušil. Can you provide a sit-rep? Já si popadu. Suspect is in custody. All units slow down cover. Značku už mi jich ubývá, no. No. Kolik máme milníků? Máme jich jenom 3, že jo? Jo. No, musíme to dokončit. Speeds are way over the posted limit and...
Echo, Mr. Splash, he's still over. Now there's no way. Bailing on the chase. Fuel level's critical. Tak tohle se docela povedlo. My je máme hotový, ale milník pořád nemáme hotový. Minimálně 6 přestupků, jo? Ty vole, když jsem je udělal, ne? Udělal daleko víc. Stop.
on Highway 201. 10 block radius on a quadrant has been authorized by supervisor. Details will be provided on your screen. This is Charlie 29. I'm just north of Grayson. I'm just south of that area. Let's get you this shit close to west side. Now, this is 212. We got a possible hit. Stand by. Yeah, we're gonna run this tape. Prince, we got a guy here that is wanted, but he is not our code 6. Send me a transport to the cells. Tohle bysme asi měli, ne? Já jsem si myslel, že pošlou vrtulník. Jenže ten mě nenajde, že jo? No. Ha. Sranda. Bum. Máme to doma. No jo. Gross. Hey! Hey! Homies, look! Can you still say homie? I don't even know, man. I'm from old school. Hey, look, how you doing? Looks like being a good driver doesn't mean you got good taste. I thought you guys were all supposed to be about street rep. What? No, I'm playing. I'm sorry, I'm playing. I don't mean the front like that. Look, hey, what's the deal with that rat of yours? Don't you care about how it looks? I mean, man, maybe I could help you out with some pinstripes. My personal favorite. Look, hey, I look forward to busting you again and again and again. So look, get some rest. I'll be seeing you. No jo, no, Cross mi píše, že jestli mi může říkat homie, mít dobrý vkus neznamená, jestli dobrý řidič, jo, jestli nějakou jízdu si domluvíme, prej, počkám si na tebe a pak ti dostanu znovu a znovu a znovu, dokud si nedáš pokoj, budu tě hlídat. No jo, vyhrožuje, no. A jo, já musím dokočit 5 a sakra, proto mi nepřišla zpráva od JVO. Do prčic. No jo, no tak ještě jeden musíme. Já jsem myslel, že pojedu JVO. Sakra. Sesypali. Delta 20. 1023 with a pursuit. Negative on the stop. Repeat. Negative on the stop. I'm back on. Well, silent. Trying to catch up now. Units are restored. Pursuit unit 6 is green flag roadblock. See if you get hurt. I spotted the back on. Better get units over here. Oh,
Tango Web BCB, eastbound near the financial district. Supervisor is 81 quadrant, set up east of the suspect. I consider call still code 6. Tak, teď už to snad máme. To 515 tisíc, to je docela slušný. No jo, JV je známý, tak ho sesaď. Rok mi píše. Hey, number 4 on the blacklist is up. JV's a popular guy with the crowd, so take him out quick and move on. Don't let this hang over you too long. No jasně, že můžu seřadit JVho na čtvrtém místě blacklistu. Jdem na něj. Tři, to bychom mohli dát, no. Uvidíme, jaký bude ten drag, no. Ten může být docela nebezpečný. Yeah.
Já to peru znovu, tohle nemá smysl. To bylo docela snadný. Tak, teď mě čeká ten drag. On může být lehký, ale kdo ví. To je zrádný, no. Třetí dobrý. No a teď už jenom radary, to je v pohodě.
Ten poslední mi jde dál, no. Zase viděli jste to, zase jsem byl druhý, ale jelikož jsem tohleto projel dost před ním, tak mám to hotový. Tak, můžeš vybrat značku, dvě. Tak, máme odtah a prachy. Blacklist 3. Ronnie, Ronald McCree. Znáš Ronnieho, je jedním z těch bohatých šíleců, kteří si myslí, že se dostane do geta. Rozhodně však není z ulice. Svý auto dostal od rodičů k maturitě, to je kokot. Nenech se však zmýlit, ten hoch ví, jak se řídí auto. Byl snad ve všech závodních školách. No tak to je jasný, ale má to zaplacení. No, teď jdeme na něj. Razer, čtvrtý místo v Blacklistu, to zní dobře, ne? On the Blacklist. Sounds good, doesn't it? You should also know that the word on the street is Razer's running scared. Everyone knows what happened. Your business with Razer is just that. Your business, no one else's. Shouldn't have any other worries from here on. A Razer straší, Rok mi píše, že Razer straší. A že mi samozřejmě gratuluje ke čtvrtému místu Blacklistu. Jinak Razer se na ulici bojí každý vyslovit to slovo, každý ví, co je zač, tvůj obchod s Razerem je jen pouhý obchod, nic jiného v tom není. Od této chvíle bys neměl mít už žádné potíže. Potíže? Aha, neměl bych mít potíže, no to dobře, uvidíme. Tak, uložíme to. Tak, já myslím, že v tuhletu chvíli si myslím, že nám to docela stačilo.
Já si to tady ještě jednou uložím. Tak, myslím, že nám to docela stačilo pro dnešek. No a dali jsme Webstra, což je super. Vlastně ne, kecám. Samozřejmě jsme nedali Webstra. Dneska jsme dali JVho. Já jenom, jestli dáváte pozor. Dneska jsme samozřejmě dali JVho a čeká nás příště Ronny. A tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Nicméně dnešní J-Play pochopitelně končí. Dneska to bylo zase docela dlouhý. Dalo nám to docela zabrat, takže uvidíme, jak to bude dál. Každopádně jsem čtvrtý na Blacklistu, takže přede mnou jsou ještě tři, respektive kromě Razera dva. Razer bude extrémně těžký, takže na to se musíte připravit i psychicky, i vy, nejenom já, ale i vy. No, každopádně, než k němu dorazíme, k Razerovi, tak nás čeká ještě Ronny a Bull, takže já si myslím, že to bude ještě extrémně těžký, spíš ne tak, jak Rok říkal, že bych měl přestat mít problémy, ale bude to ještě extrémně těžký. Na to se připravte. Tak, pro dnešek to stačilo. Uvidíme se u dalšího J-Play, kdy si samozřejmě zahrajeme samozřejmě Need for Speed Most Wanted, jak jinak. A zkusíme pokořit Ronnyho. No a do té doby, než se tak stane, tak se samozřejmě mějte božsky.